Klub seniorů Haštelka v Praze 1 hostí výstavu neobvyklé techniky malování horkým voskem. Tvorbu seniorů podporuje i městská část. Městská část Praha 1 ve spolupráci se střediskem sociálních služeb a výtvarným klubem v Týnské ulici dnes pořádá první oficiální výstavu netradičního výtvarného umění malování voskem na papír. Autorkami výstavy jsou seniorky z klubu, které svoje díla vystavují úplně poprvé. Na této výstavě dnes se nachází 5 autorek, kteří jednotlivě vystavují tedy v seniorském klubu Haštelské, kteří ukazují teda několik svých kreseb, ať už přírody nebo různých zátiší, zvířat a tak dále. Techniku malování horkým voskem neboli enkaustiku se seniorky z Prahy 1 učí v kurzu, který vede jedna z nich. Nanáší se vosk na žehličku, ty žehličky jsou speciální, nedoporučuju normální žehličky. A ten vosk se přenese na papír. A do toho papíru se pak tou žehličkou všelijak tvaruje. Důležitý je přenést přes ten papír tu barvu, nebo i dvě, i tři, může se i víc barev najednou přenést a pak se v tom tvoří. Na tuto neobvyklou techniku malování voskem se můžou všichni zájemci z řad veřejnosti přijít podívat až do konce února. Barbora Máchová, Televize Metropol.